rodiček máme spojených do legáta? Tři. Kolik tady? Tři. Tady? Tři. Výborně. Takže když jsi spojil krásně dvě notičky legáto, teď si zkusíme spojit už tři noty do legáta. Pojď, zkusíme si udělat jenom takový cvičeníčko. Druhý, třetí, čtvrtý prstík, jo? Teď si na mě packu. A zkusíme od D tři noty spojit do legáta. A zase od E. Začínat? Ano. Ano, od kterého? Od? Čtvrtýho prstu. No, od čtvrtýho prstu. A která notička je tam první? Pojď mi přečíst. Od G. A, to není G. To je? Dobře, a teďko
Všechny čtyři si spojil moc hezky. A teďko si všimni, jestli to jde dolů ta melodie, nebo jestli je to v housle. Dolů. A v jakém to je klíči? Dobře, pojď od paličku, jo? Jdeme si to zahrát celý, pojď. Když najednou tam všechno tak jako hezky ukolíbáš, jak jsi to hezky zahrál, teď najednou tam dáš ránu ohromnou, tak to všechny prostě vyděs. No, právě, jo. Takže prosím tě, jenom ty konce si teda na to trošičku.